28. prosinec je datum, které je v Dolních Bojanovicích neodmyslitelně spjaté s tradičním sousedským setkáním. To je plné voňavých dobrot, na které zvou všechny občany vždy ke konci roku zaměstnanci obecního úřadu. Opět po roce jsme se sousedsky sešli, tak program máme už tradiční, klasický. Pohoštění vaří zaměstnanci a zastupitelé obce. Sešli jsme se, já myslím, že to fajn, je to takové příjemné, kde je jídlo, pití, dobří lidé a muzika. Hraje nám tady ještě cimbalová muzika z Moravské Nové Vsi, takže dobrý. Jak u vás probíhají Vánoce? Máte nějaké tradiční zvyky? Tak hlavně po té duchovní stránce. Kostel svatého Václava hrajeme se svatováclavským sborem a orchestrem. Klasicky 24. prosince rybovku na půlnoční, která začíná ve 23 hodin. Potom hrajeme na Boží narození, letos jsme hrali mši od Schreiera. A potom na požehnání a potom zase budeme hrát na konec doby vánoční a zítra tady máme koncert štěpánských koledníků. Prostranství před zdejším obecním domem bylo plné stánků především se zabíjačkovými specialitami, chybět ale nemohlo také svařené víno nebo něco sladkého. Dáváme všetkým zadarmo, ale bez lístku a i bez lístkem. Tu máš so škvarkama. Lepší. Ano. Kamarádům zadarmo, druhým za peníze. Ulice Žabácká chce pozdravit všechny Bojanovčáky, také přátelé, kteří do Bojanovic dojeli, samozřejmě starostu, která vedle nás stojí. Připravili jsme šumajstr, který je pro mladších lidí taková neznámá potravina. No a udělali jsme držkovou polévku. A kdybyste si dali pohárek, tak máme tady od místních vinařů velice dobrý zdroj. Měli jsme tady asi 20 kilo masa na guláš, měli jsme ovar, měli jsme uzené, měli jsme žebra, zkrátka všechno pro lidi, aby se setkali, aby se potkali, aby se povykládali, zaspívali. Setkání se každoročně těší velikému zájmu nejen z řad místních, ale i přespolních návštěvníků. Přijel jsem ze Strachotína podívat se tady za kamarádem, za tchánem. Který jste, tchán tvůj. Ne, za mým tchánem, jak jste spolu teďka? Svatí. Svatí, jak se to říká tady. Tak jsem se podíval, pozval na zabíjačku, jsme ochutnali, jsme místní speciality, ovar. Dobrý to bylo a teďka se mi snaží opít, ale nedaří se mu to a budu muset brzdit asi tak. Vy jste místní? Ano, my jsme místní. A chodíte tady na tuto akci pravidelně? Každoročně. A jak se vám líbí, jak byste ji zhodnotili? Úžasná akce. Je to tady výborné. Můžete si podušit, co chcete, zabíjačka, všechno možné, spařáky i na zahřítí. Neformální poděkování občanům, což sousedské setkání bezesporu je, bylo završeno parádním ohňostrojem. Už se nám ten rok 2018 chylí ke konci, on byl takový vlastně význačný tím, že především jsme si připomínali to stoleté výročí naší republiky, naší státnosti. Začátek roku byl trošku takový, že nás to rozdělilo jako národy prezidentské volby. Potom zase nás sjednotilo vítězství jestrledecké na olympiádě v Koreji. Pak jsme měli komunální volby, takže máme z poloviny nové zastupitelstvo. No a teďka jsme na tom samotném teda závěru. Já myslím, že ho můžeme bilancovat jako dobrý. Že máme být na co hrdí jako Česká republika, že jsme mezi evropskými vyspělými státama a já bych chtěla popřát všem občanům, nejenom teda samozřejmě našim z Dolních Bojanovic, aby se jim dobře dařilo, hodně zdraví, radosti ze života, pohody, hlavně v rámci rodiny dobrých vztahů. To si myslím, že je hodně důležité.